milí fanoušci knižního banketu a zdravím obzvláště milovníky audioknih. Tohleto video je speciál o audioknize roku. Rozhodla jsem se ho natočit takhle ještě hodně narychlo, vezmu to poměrně dost hopem, protože těch nominovaných knih je tam hodně. A to hlavně z toho důvodu, že hlasování pro cenu posluchačů končí už 15. dubna. Takže pokud se chcete zapojit do jedné z mnoha kategorií audioknihy roku, tak na to máte jenom posledních pár dnů. Půjdete na stránku audiokniharoku.cz, sponzorem je teda Alza, takže pak se tam prokliknete, můžete hlasovat. Uvidíte tam všechny knihy, které vůbec byly do této soutěže přihlášené. Já bych se teď ale tady chtěla zaměřit a zmínit některé ze zajímavých audioknih, které se dostaly přes Porotu. Porota je složená z různých více či méně expertů na audioknižním poli. Jsou to teda nejenom zástupci, řekněme, tvůrců, vydavatelů, ne tedy těch, kteří mají aktuálně nominovanou nějakou knihu, ale i třeba známí publicisti, blogeři a tak dále. Prostě lidi, pro které jsou audioknihy vášeň. Takže tady ta partička vybrala určité audioknížky a z nich teďka Alenka vybere další určité audioknížky, o kterých by vám ráda něco řekla. Nechci se vyjadřovat úplně ke všem kategoriím, jsou tam takové, které prostě nesleduju, nemám z nich naposlouchanou ani jednu knihu, takže bych fakt neměla moc o čem mluvit. Ale z některých těch kategorií prostě chci vybrat pár věcí, o kterých bych se tady zmínila. V jednohlasé četbě, to znamená audioknížky, které načetl pouze jeden člověk, jsou nominováni Eleanor se má vážně skvěle, Jak voní tymián, Serotonin, Teorie podivnosti a V šedých tónech. Tady bych ráda upozornila na knihu Eleanor se má vážně skvěle, kterou načetla Petra Špalková a tu můžete znát například jako vypravičku audioknihy Kirke. Tady to je taková spíš jako feel-good literatura, taková introvertská a tak dále. Sama jsem ji neslyšela, ale je to jedna z věcí, které mám určitě v plánu. Takže mě vlastně potěšilo, že se dostala tady do té nominace, do toho výběru, protože to znamená, že to asi nebude úplně zlý. Potom se dostáváme ke kategorii, sakra, nevím, co to tady dělá, budiš. Je to Serotonin. U této knihy mám ten zásadní problém, že já jsem v podstatě nepochopila její knižní předlohu. Tu část, za kterou může Michelle Uelbeck. Ale ta část, za kterou může Otakar Brousek mladší, to znamená na čtení, tak ta je skvělá. Takže tahle ta knížka je prostě pro mě problematická tím, že nesouhlasím s jejím zřazením kvůli té knižní předloze, ale audiokniha jako taková je vlastně díky tomu zvukovému zpracování, na čtení a všemu, tak je vlastně jako dost dobrá. No, audioknihu V šedých tónech od Ruty Šepetis. Tu jsem dokonce pro naposlech.cz recenzovala. Čtej Marie Štípková. Zmiňuji ji ani ne tak z toho důvodu, že já bych z té knihy byla nějakým způsobem odvařená, nebo že bych nějak za extra skvělé považovala na čtení právě interpretkou, ale je důležité zmínit to, že se jedná o Young Adult knížku. Je to v podstatě asi první Young Adult knížka, která se takhle hodně dostala do povědomí. A zároveň Ruta Šepetis má ještě druhé želízko v ohni. A to hnedka ve druhé soutěžní kategorii. A to vícehlasá četba, protože tam se dostala její Sůl moře. Dalšími nominovanými jsou Dědina, Moje matka Marlene Dietrichová, Raději zešílec v divočině a Stín. K té Soli moře. To je tedy druhá Young Adult knížka, audioknížka. V tomto případě tedy vícehlasá četba znamená to, že se tam objevuje více než jeden hlas, ale přitom to není dramatizace. Tahle ta knížka, já jsem ji teda četla, neslyšela, neměla jsem důvod ji poslouchat, když už jsem ji kdysi dávno četla. Je to příběh, který se odehrává za druhé světové války a v něm skupinka mladých lidí se snaží dostat z Pruska, nalodit se na loď Wilhelm Gustloff a dostat se do bezpečí někam trošku dál na západ. Potíž je v tom, že ta loď se dostane do problému a jde ke dnu. A je to námořní katastrofa, která je v podstatě téměř neznámá, ale přitom tam umřelo daleko, daleko, daleko víc lidí než na celém slavném Titaniku. Takže pokud si chcete doplnit historické znalosti, tak rozhodně po Soli moře se koukněte. Je to silný příběh a právě je zpracovaný tak, aby byl vhodný pro mládež. Je to vlastně určeno starší mládeži. Takže tady určitě nemůžu doporučit přímo tu audioknihu, ale už ta samotná knižní předloha prostě stojí za to a to by v tom byl pech, aby z toho udělali špatnou audioknihu, že jo? Za další zajímavost považuji Raději zešílet v divočině, což je knížka Aleše Palána, která se stává z příběhů šumavských samotářů. A těmto lidem, kteří tedy dali vale civilizaci,
Propůjčili hlasy Igor Bareš, Norbert Lichý, Jana Striková, David Novotný, Petr Čtvrtníček, Leoš Noha, Velma Cibulková a Stanislav Šárský. Jsou tam prostě super známá jména, skvělá na poli audioknih, takže máte tady zajímavou knižní předlohu, kterou načetla zajímavá jména. Tady bych se nebála, i přesto, že o tom vlastně vím úplný kulový, tak bych se nebála tuhletu knížku doporučit, protože je to něco prostě, o čem se už delší dobu mluví. No a v kategorii dramatizací tady máme knihy Neviditelný, Nový návrat Malého prince, Obchod na korze Tobias Lolnes a Žebrácká opera. K dramatizacím se v podstatě vyjadřovat nechci, protože sama dramatizace neposlouchám. Co bych všem možná maličko vypíchla, je Obchod na korze, protože to je knižní předloha filmu, který byl oceněný Oscarem za cizojazyčný film v roce 1966, takže prostě tenhle ten český film se dostal do povědomí tedy celého světa. No a teďka Radioservis připravil dramatizaci, což znamená, že tu knihu znova nějakým způsobem přepracovali do nového provedení a tam jsou opět prostě známá jména Ladislav Plesl, Petra Špalková, znovu Petra Špalková, Jiří Vyurálek, Viktor Price a další. Takže pokud si potřebujete doplnit vzdělání, tak rozhodně tady tahle ta knížka v tom bude zajímavá a přínosná. Audiokniha mimo kategorie. To je taková zvláštní směska všeho možného. Najdeme tady Cestu do pravěku. Knihu o Reinhardu Heydrichovi, Kat, který miloval hudbu. Margaret Thatcherová, Sapiens, stručné dějiny lidstva a Za oponou války. Tady bych ráda vypíchla knížku Sapiens, stručné dějiny lidstva, protože popisuje vlastně stručné dějiny lidstva, jakýsi vývoj, takže zase na poli vzdělávacích, řekněme populárně naučných knih, tohleto bude stát fakt za váš zájem, pokud jste ji ještě stejně jako já se s ní nepotkali. Já to teda mám rozhodně v plánu. No a potom audiokniha Za oponou války, což je tedy audiální zpracování knihy Jakuba Santo, která získala dokonce Magnesia Literu. Je to tedy novinář z Blízkého východu, přinášel tam dlouhodobě zpravodajství. Tady tuhletu jeho knihu načetl David Matásek a zase prostě něco, co už bylo jednou oceněno, vzniklo v interpretaci herce, který číst umí, takže tady opět nebála bych se po této audioknížce sáhnout. A jdeme na kategorii nejlepší interpret, což jsou tedy mužské hlasy, kde najdeme Vladislava Beneše za knihu Jak voní tymián, Jana Vlasáka za Megreta na dovolené, Jana Zadražila za Muže ve zbrani, Daniela Bambase za Tajnou historii a Igora Orozoviče za audioknihu Život v rytmu swingu. Přiznám se, že poslední jmenovanou vůbec netuším, o co jde. Ale pokud bych tady z toho měla něco vypíchnout, tak jsou to samozřejmě Muži ve zbrani a Jan Zadražil, protože to je přesně ta knížka, jak jsem ji tady už asi milionkrát vychvalovala, ve které on si úplně neuvěřitelným způsobem hraje s hlasy těch jednotlivých postav a tisíce akcentů a všeho možného, takže tohleto bylo tisíc hlasů z jednoho hrdla. Úplně úžasná věc. Samozřejmě, jak Vladislav Beneš, tak Jan Vlasák jsou starší pánové, zasloužilí, velmi oblíbení a úspěšní na čítači audioknih, takže tady bych se taky nebála je podpořit, ale prostě moje srdce by je pro Jana Zadražila. A v kategorii nejlepších interpretek tady máme Báru Hrzánovou za Indiánské pohádky, Hanu Maciochovou za Krvavé jahody, Jitku Ješkovou za Naslouchače, Anu Kameníkovou za Probudím se na Šibuji a Helenu Dvořákovou za Temnou dceru. Inu. Báru Hrzánovou, nic osobního proti ní nemám, ale neslyšela jsem s ní žádnou audioknihu, takže tady nevím, jestli vám ji doporučit nebo ne, prostě nemám s jejím hlasem zkušenost. Hana Maciuchová, jasně, prostě zkušená, klidná, vypravěčka, oblíbená. Audioknihu Krvavé jahody neznám, ale prostě tohle to je sázka na jistotu. Jitka Ješková, tohle to je zase můj osobní tip, Jitka Ješková, protože Naslouchač. Tady ta žena mě nepřestává fascinovat tím, že ona vlastně i přes svůj už ne zrovna teen věk má pořád úžasný mladiství, hlas a projev, takže pro načítání těch mladičkých dívčích rolí se prostě úžasně hodí a zároveň právě tím, že má tyhle ty zkušenosti, tak to nezní blbě. Což se ovšem nedá říct o Aně Kameníkové, což je tedy jedna z těch kategorií, nechápu, co to se tu sem dostalo a podle rozhovoru, který ona dala pro Český rozhlas, ona to nechápe
taky, protože ona si uvědomuje, že trpí vadou řeči. A mě ta její vada řeči té knize Probudím se naši bují tolik vadila. No prostě nechápu. Nicméně, v té audioknize podala velmi, velmi dobrý výkon. Ale prostě, jo, ty vady řeči a občas opravdu špatná, nezřetelná výslovnost, kterou z nějakého důvodu nepřetočili. Nevím, nechápu to. Mrzí mě, že ta knížka nedostala trošičku víc práce po té režisérské stránce. Helenu Dvořákovou opět znám z jiné audioknihy, tady je nominovaná za Temnou dceru, což je tedy kniha Eleny Ferrante. Já s Elenou Ferrante moc nekamarádím, ale slyšela jsem jí v Dívce, která upíjela měsíc, tam se mi moc líbila. Takže zase prostě Helena Dvořáková, jo, tady ten výběr interpretek prostě hodně se povedl a minimálně třech z nich budu držet palce. Tak. A další kategorií jsou audioknihy pro děti a mládež, kde najdeme Jak zamotat dračí příběh, Klub divných dětí, Prašina, Černý Merkurit, Tobias Lolnes a Zmizení Edwina Lindy. Jak zamotat dračí příběh je knížka, která patří do série o Škyťákovi Šelmovské štice třetím. Je to vlastně pokračování Jak vycvičit draka a čte to David Novotný. A tím, že už je to pátý díl, tak prostě David Novotný se stihl vypracovat. On to bylo dobré od začátku, takže je to sranda, je to vtipně načtený, co víc si přát. Klub divných dětí je tedy nová kniha Petry Soukupové. Ta knížka po fyzické stránce je sama o sobě nádherná tím, jak vypadá. Teď myslím to papírové vydání, protože tam si fakt dali záležet na té grafické stránce. No a stejně tak si zjevně dali záležet i na té zvukové, protože jsou tady zase zajímavá známá jména, která čtou příběh divných dětí, které vlastně na začátku nejsou ani kamarádi, ale dají se dokupy právě, protože je spojuje to, že jsou to outsideri společnosti. Takže do klubu divných dětí nás uvede hlas Patricie Solaříkové, nyní tedy Pagáčové. Je tam Matyáš Valenta, Kristýna Podzimková a Robert Hájek. A třetí audiokniha pro děti, kterou bych určitě chtěla zmínit, je Černý Merkurit, neboli druhý díl Prašiny, která v minulém roce tu soutěž vyhrála, tuhletu kategorii, takže tady se pokouší o návrat. Opět ji čte Matouš Ruml, takže jo, už to jednou vyhrálo, tak snad obhájí. Poslední dvě kategorie tady máme nejlepší design a nejlepší zvukový design, který vezmu hopem, takže prostě se k ním vyjadřovat nebudu, protože knížky ani jednu z nich jsem neviděla, neslyšela a nemám vám k ním co říct, aha, což je super. Design znamená to, jak vypadá obal, řekněme krabička, nebo i nějaký titulní obrázek, případně jak je vyvedené to CDčko, ovšem pokud máte samé digitální downloady, tak vás to asi úplně neuchvátí. A zvukový design, to je tím způsobem se zvukaři, který pohráli s tím konkrétním zpracováním. Loni to vyhrálo Povídání o pejskovi a kočičce, načtené herci Davidského divadla. Režisérka si s touhletou knihou opravdu vyhrála, prostě některé hlasy jdou víc zprava, některé jdou víc zleva, do toho jsou tam různé zvukové efekty a znělky a prostě kvůli tomu, takže tohleto je to, oč kráčí v této kategorii. Seznam všech finalistů audioknihy roku najdete na webu na poslech.cz/audiokniha roku, audiokniha-roku. A jak jsem říkala na začátku, hlasovat můžete na audiokniharoku.cz. No a potom, když se překliknete na audioknihu roku u Alzy, tak tam najdete 112 přihlášených audioknih. Vy si jednu z nich vyberete, pro tu budete hlasovat, vyplníte e-mail. Výhodou je, že můžete vyhrát tablet a sluchátka a další ceny, takže nejde jenom o to, že tedy vyberete jednu z knih, ale i o to, že můžete teoreticky být něčím oceněni. Zároveň si tam od těch nominovaných knih můžete poslechnout ukázky, samozřejmě je to Alza, takže si je tam můžete koupit, o tom to asi celé je. A já se budu těšit u nějakého dalšího audioknižního videa, teďka teda budu chystat spíš zase knižní a e-knižní, takže pravděpodobně to bude další audioknižní wrap-up, anebo si možná dáme povídání o tom, které audioknihy to vyhrály. Zatím nevím, jakým způsobem bude probíhat vyhlášení vítězů. Mějte se hezky, poslouchejte audioknihy, dejte mi dolů do komentáře vědět, kterou audioknihu jste poslouchali vy, třeba já bych ji neměla minout a budu se těšit zase příště. Ahoj!